the word. Total devastation. Máme tu pro vás další doporučení pro vaše nenasytné Blu-ray a DVD přehrávače. Tentokrát začneme hororem Tiché místo. Co by se stalo, kdyby svět napadly neznámé zrůdy, které navíc výborně slyší, ale nic nevidí? Přesně na to nám odpovídá film Tiché místo. Sledujeme zde příběh jedné rodiny, která žije v naprostém tichu. Naštěstí díky své dceři umí znakovou řeč. Mezi sebou se tedy dorozumí, jenže aby toho nebylo málo, matka rodiny je v očekávání dalšího dítěte. Jak ale chcete provést porod bez jediného zvuku? Pokud na to chcete přijít, najdete již nyní na pultech obchodů Blu-ray a DVD Tiché místo. Ovšem pozor, ať vás nikdo neuslyší. Od hororu k pohádce. Máme tu něco především pro naše nejmenší diváčky. Barbie má totiž nový film Barbie magický delfín. Barbie a její sestry se vypraví na návštěvu za Kenem, který zkoumá na korálovém útesu delfíny. Při jednom z mnoha potápění pak objeví dlouhé delfíny, kteří se vidí jen jednou za čas. Barbie napadne, že by tito delfíni mohli být klíčem k záchraně korálů. Barbie a její sestry tedy začnou jednat, jestli se jim povede korály zachránit nebo ne, již nyní zjistíte na DVD. Tak na co čekáte? Honem, běžte zachránit nějaký ten korál. Where are you? U animovaných pohádek ještě zůstaneme. Scooby-Doo totiž řeší další záhadu ve filmu Scooby-Doo a duch labužník. Tentokrát se záhadami SRO podíváme do kuchařské školy Rocky Harbo, kde údajně straší hrozivý rudý duch a navíc nevysvětlitelně zmizel předcházející kuchař. Samozřejmě, že naše parta to nesmí nechat jenom tak a záhadu, jak se patří, vyřeší. Pokud jim chcete ve vyšetřování pomoci, není nic jednoduššího, než si skočit pro DVD Scooby-Doo a duch labužník, které na pultech obchodů najdete již od 12. září. Nakonec tu máme akční film Přání smrti. Paul Kersey je obyčejný lékař. Násilí zná tak maximálně z operačního sálu, jenže vše se jednou změní. Dad, where's mom? I love my family. Failed to protect them. Paul je napaden neznámým zločincem ve vlastním domě. Jeho manželka umírá a dcera je v komatu. Policie je jako vždy bezradná a tak Paulovi nezbývá nic jiného, než vzít spravedlnost do svých rukou. Stává se z něj porota, kat i soudce v jedné osobě. Nevinné bezbrané lidi chrání, zatímco ti špatní schytávají kulku za kulkou. Pokud si tedy stejně jako Paul přejete spravedlnost, zajděte si do vašeho oblíbeného obchodu pro Blu-ray nebo DVD Přání smrti, které vyšlo 12. září. No, Jack is.